Jak prohlížet vybraný záznam. V levém sloupci si kliknutím vyberte záznam dokumentu, který si chcete prohlédnout. Jeho obsah se vám zobrazí v prostředním sloupci, kde máte k dispozici 5 různých pohledů na dokument. Prvním z nich je souhrn, ve kterém najdete zkrácený záznam dokumentu se základními popisnými informacemi, náhledem jedné ze stran a persistentním linkem celého dokumentu. V detailu se zobrazí kompletní popisný záznam dokumentu i s linky na jednotlivé zajímavé obrazy. Faksimile nabízí galerii všech zdigitalizovaných obrazů. Kliknutím na obraz si jej otevřete do plovoucího okna. Pokud je záložka text aktivní, najdete v ní transliterovaný text dokumentu nebo jeho edici. A v záložce XML je zobrazen kompletní záznam dokumentu ve formátu TIP5, což je interní formát systému Manuscriptorium.